Ve 12. kole první ligy přivítali hráči 5. Chomutova poslední Slovan Havířov. V první třetině byla hra nečekaně vyrovnaná a hosté měli několik velkých příležitostí při dvojnásobné přesilovce. Gólu se ale nedočkali a Chomutov v první dějství vyhrál 1-0 gólem Ondřeje Šarši. Ve druhé třetině hosté srovnali pohotovou dorážkou Vojtěcha Vavrečky, ale útočné řady Chomutova pak zabrali a 6 brankami v řadě rozhodli zápas. Hosté už jen snížili a závěr zápasu ozdobil samostatný únik Petra Pastora. Chomutov porazil Slovan Havířov 8-2.